Tak Kukačka nám oznámila začátek našeho vysílání. Vítá vás vysílání hudebního potulného klubu. Vítám vás tady v Hradišťáku, Hradišťský zatopený lom. Bývalý kamenolom. V zadní části lomu poslední červencový víkend od 26. do 28. července. Pátek až neděle bude probíhat ten potulní hudební klub, nultý ročník, jak už jsem říkal. Přijdou kamarádi, postavíme dva stany. Jeden stan bude takový odpočinkový, bude v něm probíhat čajovna, čajové ochutnávky Jiřího Melcera z Německa. A pak tam bude hudební klub. Ten hudební klub bude vyložený takovými měkkými madracemi, takže se tam můžete tak jako povalovat a užívat si tu ambientnější hudbu. Vystoupí kamarádi jako například Vladimír Václavek, bude číst svoji knihu a svoji autorskou tvorbu literární. Jan Kotulán, indická flétna na bansury a Petr Korbelář, jeho klapkorastrová kytara, takový jako hodně klidný, krásný, jako rozjímavý hraní. Jarda Mugrauer s africkou harfou bude dělat i workshop, můžete si na harfu zahrát, přiveze je. Kamarád Michael Delia z New Yorku přijede, hraje na africkou takovou speciální, není to harfa, je taková jakoby kalimba, jmenuje se Mbira ze Zimbabwe. Taky si na to budete moc přijít na jeho workshop a zkusit si na to zahrát. Já s didgeridoo, s gongama, Edita Hornová bude dělat občerstvení, budeme tady mít vegetariánskou kuchyni, různý bylinky a koláče a buchty. Takže bych vás moc rád pozval, abyste si přijeli ten víkend užít a užít si takový ten klid, kdy bude probíhat jak hudba, tak vlastně to setkání a bude to končit takovým jako sklidněním do té noci při vohínku třeba, nebo potom v tom stanu, když ty poslední, kteří budou dohrávat, tak můžete v tom stanu zůstat a klidně si tam ležet a nechat si tu hudbu jako sami doznít. Ve přední části lomu je příjemná plážička, kde je hodný přístup do vody i pro malé děti a je tam pískoviště, takže myslím si, že i děcka ocení to, že se tady můžou v klidu v té přední části koupat. Voda by měla být celý léto čistá, bez stěnic, protože ten kamenolom prostě tyto nepříjemnosti nevyvolá. Ta voda je dostatečně studená i v horkých dnech. Takže to je další takový plus, proč jsme se rozhodli to udělat tady v tom místě. Je to nedaleko Konstantinových lázní, do kterých se dá dojet vlakem. Sem tady přímo na místo se samozřejmě dá dojet s autem a je tady velký parkoviště, který jako bezpečně pokryje spokojený parkování a potom teda kempování v zadní části. Takže se moc na vás těším a konec vysílání. Dum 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 d